organizátorem projektu e-shopista je konzultační společnost Aconver. VIP partnerem projektu e-shopista je Asociace pro elektronickou komerci. Když si vezmeme země typicky mobilní jako Čína, Indie, Afrika, protože tam desktopy neměli, že tam ty mobily to přeběhly. Kdy v Česku dosáhneme poměru, máš ho dát, 1:1, kdy e-shopy budou 50% prodávat na desktopech, tabletech a 50%, jestli vůbec někdy? Já bych tomu řekl, že to můžeme tak nějak znovu v tomhle plénu asi ovlivnit hodně si sami. A my samozřejmě teď díváme hodně do dalších zemí, máme nějaké projekty přeci jen už po celé Evropě a dá se říct, že v podstatě možná nemáme zemi, kde by to bylo, mimo Polska možná, kde by mobil byl méně než 50%, máme i země, kde už je 82% a stoupá. Takže v klidu můžeme furt ladit desktop, ale myslím si, že když pomůžeme tomu mobilu a všichni do toho půjdeme, všichni to proto připravíme, tak se to posune ještě mnohem rychlejc. A nebál bych se toho, že lidi na mobilu nebudou nakupovat, že tím, že si uděláme mobilní web, tak vlastně si zkazíme konverze, protože k nám budou lidi chodit a nebudou kupovat. Tak to vůbec není. Lidi už dneska, už dávno je pryč takový to, kdy lidi používali mobily někde jenom v tramvaji, někde kde chodí. Dneska to je tak prostě, že lidi sedí v obyváku a vezmou si mobil a ne laptop, protože prostě je to pro ně dostupnější a navíc tam na ně zrovna vyskočila nějaká zpráva z Facebooku. Takže tam prostě už nakupují, všude to funguje, nemyslím si, že budeme v tomhle tom nějaký jakoby exotický a když se posnažíme, tak to může být příští rok, podle mě. Takže kvalita toho každého individuálního řešení je o tom, jak ten traffic, nebo jak ty konverze budou kopírovat ten traffic. To zásadní, co se tady jakoby v e-commerce nebo v mobilní komerci musí stát, je platba. A to je dneska jakoby největší brzda toho, že trafik vlastně roste, ale konverze je pořád menší. A to je něco, co se prostě v průběhu 2-3 let vyřeší nějakým způsobem. Může to být firma, která přijde s inovativním řešením, je to by the way něco, co my dneska od nových projektů nebo nových týmů hledáme. Tohle to je jedna z těch oblastí. Ten, kdo dokáže vyřešit skvěle mobilní platbu, tak strašně pomůže tomu odvětví. Jsou různý právě ze zahraničí služby, které už to umějí, které to řešejí a něco se musí stát i tady. Je to něco, co hledáme a něco, co hodně pomůže celému tomu industry, protože ve chvíli, kdy já budu mít platbu opravdu na jeden klik na mobilu, nebudu muset procházet celým tím košíkem a znova vyplňovat ty údaje, které já vždycky dneska ještě stejně udělám na desktopu, protože je to výrazně jednodušší prostě zadat celou tu adresu. Ale brzo se stane něco, kdy já budu moct celý tenhle ten zbytečný proces odklepnout jedním tlačítkem a to strašně pomůže a ten, kdo bude připravený na mobil, tak tam vyhraje. Super, pravda.